Co to je? Nic. To jenom sypuje na myš. Jo, to je myš jako gumová, fakt je gumová. Není opravdová? Není. Aha, tak to otevři to. To asi je. Myslíš, že to je? A není to ta keška? Zkusme to otevřít, jo? Tak se zkusme podívat, jo? Dívej, tam je něco papírek. To je nějaká nápověda. Podívej se, jestli tam je nějaký zvláštní objekt. Třeba nahoře na tom smrku. Pojď se podívat tady blíž, jestli tam něco neuvidíš. Vidím, jo, jako všichni. Co tam je? Jakoby bezpánu všichni. Tak se můžeš podívat na to. To je to jako křížka, ale není. To je to. Co to máš? To není šiška? To je nápověda další, šikula. Rukou tady. Jo, dobře. Tak dělej. Ty jsi šikovnej. Našli jsme to. Je to blešek. Jak jsi tam lezl, jestli tam není něco. Jsou tam nějaký list, co tam je? Je tam něco? Jo. Fakt? Ty brďo, našel jsi zase, šikovnej. Ještě jsou boty. Čtyři body. Ticho na skřítky. To otevři. Tady nahoře. Jako na onic? Pojď, já tě tady asi vyzvednu, pojď. Tady to je nahoře, podle mě. Jo, už to vidím. Vidíš to? Pojď, zkusím je zvednout. Jo. Dostaneš tam? Super. My jsme tady byli a nenašli jsme to, že? Tak, že? Je tam něco? Fakt? Ty, a ty jsi fakt našla. Dobrý, našli jsme skříti poklad. Jak se cítíš? Dobře, že? Našli jsme. Ráda.